Zaprvé já v situaci v Bělorusku vnímám jako zlomovou v tom, že po 26 letech Bělorusové projevili, že už mají dost své politické apatie. Jestli se bavíme o tom, že v roce 2006-2010 proběhly do značné míry zaznamenatelné velké demonstrace v Minsku, tak skutečně to neznamenalo, že většina běloruského národa má zájem na politickém dění ve své zemi. Jako v řadě autoritativních diktátorských režimů 26 let v Bělorusku fungoval nepsaný společenský kontrakt mezi Lukašenkovým režimem a veřejností. Pokud se nám nebudete plést do politiky, my vás necháme být. A relativně benevolentním přístupem vlastně takto si zachoval jistou míru politické legitimity, kterou také ale podkládal na základě jistého pokroku v ekonomické oblasti. To se v letošním roce změnilo a já tam vnímám tři základní faktory, jak již bylo řečeno, zhoršení ekonomické situace, vlastně ztráta legitimity, která byla postavena na tom, podívejte se kolem sebe, podívejte se na Ukrajinu, v Bělorusku se máte lépe. Za druhé, běloruský režim prokázal, že ztratil kontakt s realitou. Myslím, že prezident Lukašenko, zejména v průběhu jarních měsíců, první začátku pandemie, ukázal, že vlastně neví, co se v jeho zemi děje. To, že Bělorusům doporučoval, řešte covid vodkou a prací na poli, myslím, že jasně dokladožil, že vlastně neví, co jeho občany trápí. A v neposlední řadě, a to vedlo i k tomu, co dnes v běloruských městech a obcích vidíme, lidé skutečně už mají dost toho, že vlastně jim režim nedává žádnou důstojnost. To, po čem vlastně i my vnímáme, že Bělorusové volají, je, my chceme, aby náš hlas měl váhu, aby nám ho nikdo nekradl. S prominutím lidé prostě naprosto odmítli lež v podobě, že Lukašenko mohl dostat 80% hlasů v i takto jako zmanipulovaných volbách. Tudíž já si myslím, že jestli se bavíme o něčem, tak si myslím, že součástí svobody je také to, jak stát je schopen svým občanům zajistit důstojnost a to je, co dnes v Bělorusku a běloruským občanům hlavně chybí. Já jsem krásně zaznamenal konec předchozí debaty a myslím, že pokud teda paní rektorka zmiňovala, co by chtěla. Já myslím, že součástí demokracie je, aby lidé se cítili také důstojně. Ten druhý krátký bod je ohledně naší vlastní zkušenosti, protože v těch srpnových týdnech opakovaně padalo z představitelů české vlády, českého parlamentu vyjádření, že nechceme další rok 68, připomíná to rok 1989. Myslím, že to nadmíru relevantní, protože naše historická zkušenost, stejně jako historická zkušenost sousedního Polska, hraje možná roli v tom, jak můžeme pomoci běloruské veřejnosti v této obtížné situaci. Já bych ale také chtěl upozornit, že ani v našem případu, ani v případu sousedního Polska změna nebyla instantní. I v případě Běloruska není asi možné očekávat, že změna proběhne v krátké době a bude instantní. To mě vede k třetímu bodu a to je, že velmi důležité je také sledovat mezinárodní kontext, v kterém dnešní demonstrace v Bělorusku probíhají, v kterém volání běloruských občanů po svobodě, po tom, aby mohli si svobodně rozhodnout, kdo jejich zemi povede, protože situace oproti 80. letům se také změnila. Není asi možné zakrývat, že velký vliv v zemi má sousední Ruská federace. Existence svazového státu je něco, co také vytváří prostředí, kde je nutné vnímat, že o to také běží, je otázka běloruské suverenity a svrchovanosti. A zde bych chtěl také možná i upozornit na to, že kroky všech lidí, co podporují běloruskou veřejnost, musí mít toto na mysli. Rozhodně nechceme ohrozit běloruskou suverenitu. A já na závěr ten čtvrtý bod, když se zde hovořilo, jestli
krize je příležitost. Já jsem přesvědčen, že ano, že to je příležitost. Za prvé, protože běloruská veřejnost se probudila z politické apatie, chce vytvářet prostor nebo rozšiřovat prostor pro život občanské společnosti. Vidíme zde něco, co jsme v posledních 26 letech neviděli. Na scéně se objevily nezávislé odbory. Zde můžeme podpořit existenci někoho, kdo bude chtít hájit, skutečně hájit zájmy pracujících. Viděli jsme obrovské vzednutí solidarity a podpory ze strany umělců, lidí, kteří se pohybují v kultuře. Já jsem se potkal s Pavlem Latuškou, což mimo jiné byl předtím, než odešel do exilu, ředitel, a teďko mě, promiňte, zapomněl jsem jméno toho národního souboru, ale určitě paní Marková, když tak doplním v debatě. Vidíme také, že lidé začali mít zájem o nezávislou žurnalistiku, o investigativní žurnalistiku, a tady také opět musí být podpora z naší strany. A v neposlední řadě, a myslím, že to velmi rezonuje v běloruské společnosti, Lukašenkův režim byl schopen 26 let držet do jisté míry tichou dohodu s tamní církví, s tamními církevními představiteli. Tato dohoda skončila tím, že řadu představitelů odmítl přijmout, někteří jsou dokonce v nuceném exilu, nebo jim nebyl umožněn návrat zpět do vlasti. A chci upozornit, že teda v tomto směru například Svatý stolec již začal hrát i svoji mediační roli, protože Lukašenkův režim se odmítá potkat s kýmkoliv v zahraničí, kromě zástupců Ruské federace, ale přijal papežského delegáta v Minsku. Já si myslím, že to, co zde vytváří příležitost, je především, a použiju anglicismus, civil empowerment. Myslím, že běloruská veřejnost si uvědomila svoji sílu, to, že v takové množství je schopná vyjít do ulic a nikdo je nemůže zastavit, že pochopila význam solidarity a že toto je možnost, jak dále ovlivňovat dění ve své zemi a dospět k tomu, co sami chtějí. Možnost svobodně si vybrat své představitele, možnost žít ve státě, který jim zajistí důstojnost, ale také který jim zajistí to, že jejich práva nebudou pravidelně porušována. A to nejenom v těch oblastech politických práv, protože celá řada aktivistů nebo lidí, kteří dnes protestují, jsou nespokojeni i s dalšími oblastmi. A tady vidím také prostor pro země jako Česká republika pomoci. Je to otázka kvality životního prostředí. Je to otázka toho, že lidé se nemohou rozhodovat o tom, co se v jejich městě děje, co se děje za jejich zahradou. To jsou možná malé věci, ale tyto malé věci mohou dělat velké změny. Takže děkuji za pozornost a těším se na debatu. Já bych poděkoval panu doktoru Petříčkovi a teď bych oba řečníky přizval ke stolečkům, kde proběhne ona vzájemná diskuze. Možná předtím, než otevřu otázky z pléna, tak bych se chtěl obou řečníků zeptat, zda nemají otázky, které by se rádi zeptal jeden druhého. Já bych přece možná otázku měl, protože my na jednu stranu vnímáme, že protesty, které v běloruských městech vidíme, jsou velmi spontánní, nemají nějaké organizační ústředí. Na druhou stranu zde máme koordinační radu a když třeba Evropská unie a státy, které podporují volání běloruské veřejnosti po nových volbách, po skutečně demokratizačním procesu, vyzývají k politickému dialogu. Jak vidíte, že by mohl ten dialog být ustaven a kdo by měli být i partneři v dialogu? Tak koordinační rada především zdůrazňuje, že Bělorusové mají takový ten svůj jakoby právo na neutrální v podstatě vývoj, na neutrální cestu, které patří pouze jim, alespoň to se snaží prosadit Svetlana Tichanovská, ale apeluje zase k tomu, nebo vlastně jménem koordinační rády, aby vlastně případným mediátorem v těch jednáních byla právě Evropská unie. Takže já si myslím, že právě
Zatímco stávající vláda, tak ta v Bělorusku nechce jakoby připouštět vůbec jakoukoliv možnost dialogu s Evropou, ale vlastně zase inklinuje k Rusku. A já si myslím, že právě hlavní mediátora by měla být vlastně Evropská unie a její členy. Děkuji. Tak jenom rychlá technická poznámka, abych poprosil řečníky, aby mluvili o trošku blíže k mikrofonu. A teď můžeme otevřít plénum pro otázky jenom pro pořádek. Tak já budu sledovat, kdo se hlásí a potom budu vyzývat nositele mikrofonu a budu jim indikovat, komu je dát, takže aby to nebylo tak chaotické jako v předešlé sánce. Tamhle jsem viděl paní, nebo jo, pardon. Dobrý den. Druhá. Funguje to. Dobrý den, Zuzana Falegi, Angloamerická univerzita. Já mám dvě otázky na pana ministra. Jestli má Česká republika podpořit tady ten demokratizační proces v Bělorusku? Pokud ano, jak konkrétně? A pak dotaz na paní doktorku Markovou. Je velmi zvláštní a zajímavé, že po tolika letech útlaku jsou v čele revoluce v podstatě ženy, vizuálně i akčně. Čím to je? A jestli mají nějaký genderově jiný přístupy k tomuto procesu? Děkuju. Česká republika by určitě měla podpořit ten apel běloruské veřejnosti na to, aby se zahájil proces, který by vedl ke svobodným volbám. My jsme to opakovaně řekli, že to je cíl, který bychom měli dosáhnout. Já vnímám, že Evropská unie má nástroje, jak zvýšit tlak na představitele režimu, aby přehodnotili to dosavadní stanovisko, že nehodlají se bavit nebo odmítají jakýkoliv dialog s občanskou společností. V praktické rovině, já myslím, že to je především podpora zástupců od nezávislých odborů, církví, organizací, které dlouhodobě v Bělorusku působí, aby s tím vytrvali v tom tlaku na režim. Já jen bych chtěl varovat, já myslím, že skutečně toto ale je také záležitost Bělorusů. To je věc, kdy oni musí dospět sami k tomu, že k tomu jednacímu stolu zasednou. My můžeme nabídnout pouze pomocnou ruku. My můžeme vytvářet prostředí, v kterém to bude jednodušší, můžeme vytvářet nebo vysílat minimálně signály, že pro nás není přijatelné se do budoucna bavit s lidmi, kteří pozavírali tisíce pokojně demonstrujících, mučili je nebo s nima zacházeli způsobem, který v dnešní Evropě nemá co dělat. Můžeme použít sankce, já věřím, že se nám podaří ještě zlomit poslední členský stát v nadcházejícím týdnu a že 21. v Bruselu snad konečně po měsíčních debatách, nebo myslím měsíc a půl trvajících debatách, přijmeme sankce vůči vysokým představitelům běloruského režimu. A myslím, že musíme také ale říct, že máme jasný plán do budoucna. Česká diplomacie v tomto je velmi aktivní. Chceme například prohloubit kontakty mezi běloruskou občanskou společností a společností v evropských státech, v členských státech Evropské unie. Chceme dát větší mobilitu lidem z Běloruska, aby mohli třeba studovat do států Evropské unie, mohli se vrátit, prostě aby měli perspektivu, že Evropská unie je připravená jim pomoci ve chvíli, kdy udělá první nutný krok. A já se musím přiznat, že v tuto chvíli také musíme se asi bavit o tom, jak vstoupit do jednání i s Ruskem. Opakovaně zde padlo, tady se nejedná o žádnou geopolitiku. Toto je čistě vnitřní záležitost Běloruska. Pro nás jediný faktor je, chceme zabránit jakémukoliv narušení běloruské suverenity a územní celistvosti. Protože nechceme opakování ukrajinského scénáře. Na druhou stranu Rusko tím se chová velmi, řekl bych, rezervovaně, nebo minimálně zatím jeho reakce jsou velmi opatrné. Otázka je, jestli třeba na půdě organizací, jako je OBSE, bychom mohli vést dialog, který by přiměl Lukašenka a jemu věrné vstoupit do jednání s občanskou společností a ten demokratizační proces, na který se ptáte, víceméně otevřít. Nakonec
Já nevím, jestli to tady je moc. Tady asi neplatí ČT Maus pravidla. Já nakonec si myslím, že bude otázka taky, kdo na straně běloruského režimu by měl být ten, kdo k tomu jednacímu stolu může zasednout. Já bych chtěla ještě doplnit odpověď pana ministra a souhlasit také s ním, protože vlastně Česká republika pomáhá dlouhodobě a to nezávisle na dnešních protestech, ale ještě mnohem delší dobu předtím, jo? Protože dává stipendii pro studium studentům, které byly perzekvovány. Teďka poskytuje zase pomoc, která může pomoct studovat studentem, který byly perzekvovány nebo vyhozeny, poskytují lékařskou pomoc a tak dále a tak dále. Ta pomoc je opravdu obrovská. A já jakožto Běloruska, která tady žije, strašně si to vážím a oceňuji jménem Bělorusů žijících tady a troufnu si říct Bělorusů obecně děkuji. Ale co se týče sankcí, tak nebo kterékoliv, já nevím, zásahu, já si myslím, že běloruský národ by měl sám vybojovat to právo a tu možnost na lepší život, na ty změny. Jo? A ten důraz právě musí, ten impuls má vycházet právě od toho samotného občanské společnosti v Bělorusku. No a co se týče té otázky jakoby ženského obličeje protestu, často, děkuji, se jedná o spontánní iniciativy a takovým jedním z původních impulzů byla neobyčejná brutalita ozbrojených jednotek, jo, prostě lidí v civilu nebo lidí v černém, které vlastně chytají lidi, mlátí, jo, a zatýkají. A vlastně ty neozbrojené ženy v bílém a s květinami mají symbolizovat právě nenásilnost a nenásilnou povahu. A dokonce i jsou situace, kdy brání vlastně svých mužů před vlastně těmi těžkoděnci. No, takže to je prostě taková zvláštnost. No. Tak další otázka byla tady někde, první, já vím, že... No, tak budeme se. Jana Kalousková, dobrý den. Já bych se vás chtěla zeptat, co očekáváte od pondělních jednání, paní Marková, mezi Lukašenkem a Putinem? Já jsem se vás ptala, jestli co očekáváte od pondělních jednání mezi Putinem a Lukašenkem? A druhou otázku, jestli se připojíme k tomu, že od 5.11. přestaneme respektovat prezidenta Lukašenka jako prezidenta, to, co požaduje opozice. Já jsem si myslela, že ta otázka míří na pana ministra, protože... já se omlouvám, mohla byste zopakovat, protože já jsem si myslela, že ta otázka jednání, právě... Jednání Lukašenko-Putin, co od něho očekáváme. No tak to je taková docela těžká otázka. A pro mě osobně tento výsledek není předvídatelný, protože zase ruská strana prozatím nechce zasahovat. Jo? A zatím nic nesvědčuje k tomu, že ta invaze nebo jakákoliv anexe prostě se odehraje. Takže já bych prozatím nechala tuto situaci volný průběh. A v této momentální situaci já si nemyslím, že tam bude nějaký zvrat k horšímu, protože ty občanské protesty jsou opravdu velké a já si myslím, že ta ruská strana musí a má brát na to ohled, protože vlastně neexistuje dialog mezi Lukašenka a současnou běloruskou občanskou společností, která už se nenechá líbit dosavadní situaci a je v podstatě je ve většině, takže nejde o nějakou opoziční stranu nebo opoziční hlas, ale je to hlas většiny lidu. Já bych možná všem
Krátce doplnil, tak samozřejmě my sledujeme ty jednání mezi běloruskými a ruskými představiteli, protože to, čeho se obáváme, není ani tak přímá vojenská intervence v Bělorusku. Myslím, že to není na pořadu dne a asi to v tuto chvíli ani nehrozí. To ale, čemu může docházet a pravděpodobně, již to neviditelně probíhá, je postupné usekávání běloruské suverenity v některých oblastech. Což je proces, který může být bohužel nezvratný. Je to také otázka nějakého strategického přístupu ze strany právě třeba Evropské unie, států Evropské unie. Nepřipustit situaci, kdy nebude pro Lukašenka jediná možnost, než se vzdát suverenity. Což by mohl být krok, který, a teď nemluvím jako ministr zahraničních věcí, ale jako politolog, může být jediné východisko v této situaci pro něj osobně, protože tranzice a demokratizace je proces, který má dvě strany mince a je potřeba také chápat motivace té druhé strany. Co se týče uznání, neuznání, prvé my uznáváme státy. Česká republika uznává státy velmi výjimečně. Musíme rozhodovat v nějakých sporných otázkách, kdo je legitimní představitel země. Nicméně my jsme jasně řekli, že volby, kterými byl Lukašenko v uvozovkách zvolen, jsou nelegitimní, nebyly svobodné, nesplňují standardy organizací, jako je OBSE, tudíž jejich výsledek uznat nelze. Z toho vyplývá, že ano, faktická kontrola moci ještě neznamená, že člověk, který ji vykonává, je brán jako legitimní zástupce státu. Ale to je také ještě na právní debatu samozřejmě. Já jsem přesvědčen. Druhá věc, v diplomaci významnou roli hrají symboly. V tomto směru já jsem přesvědčen, ale symbolické je především to, aby Evropská unie jasně ukázala, že Bělorusko je téma, kde je jednotná, kde je schopná postupovat koordinovaně. A naše podpora by měla být především praktická. Já si myslím, že symbolická gesta ze strany České republiky jsou významná, mají svůj smysl, ale mnohem větší váhu bude mít, pokud se nám podaří udržet dosavadní výrazně jednotnější postup, než jsem možná i čekal, na straně Evropské unie a na Evropské radě vyslat tento signál společně. Tak já bych poprosil tady pána v modré kravatě. Dobrý den. Dobrý den, Tomáš Koreň, Gymnázium na Zatlance. Já jsem chtěl primárně poděkovat oběma dvěma řečníkům, stejně jako pořadatelům akce, díky kterým tady můžu být jako student druhého ročníku gymnázia. Já jsem se vás chtěl zeptat obou, vzhledem k tomu, že vlastně ve světě vidíme hodně civilních hnutí, jako jsou třeba Black Lives Matter a podobná, nebo třeba právě protesty v Bělorusku, která žádají nějakou hlubší systémovou změnu a která jsou krátkodobě schopná zaujmout společenskou pozornost a rozpoutat společenskou diskuzi, ale velice často nejsou schopná dosáhnout dlouhodobé a systematické změny. Chtěl jsem se zeptat právě, jak můžeme zajistit to, že ta krátkodobá záře toho reflektoru na některé problémy může vést k dlouhodobé změně. Děkuji za otázku. Já si myslím, že já s tím dovolím se nesouhlasit s krátkodobostí, protože ta společnost už se změnila. Jo? A cokoliv se stane, ta společnost a ty lidi prostě nikdy nebudou stejné jako předtím. Jo? Jakkoliv to dopadne, skončí třeba stávky, jo? Prostě přijdou prostě stavkokázy, jo? Nebo prostě jakože prostě dojde k nějakému transferu vlády a tak dále. Nicméně ty lidi už prostě nikdy nebudou stejné jako předtím, jo? A to je podstata pro tu další změnu. Co se bude odehrávat, jestli zasáhne ruský vliv, nebo ne, jo? Nebo prostě se ta konstelace hvězd prostě bude jinak, to už je jedno, jo? Ale ta podstatná změna je už se odehrála, jo, v těch lidech. Na té prostě nejhlubší úrovni. Takže tak.
té první části otázky. Já jsem jako sociální demokrat přesvědčen, že stále jsme ještě v pokračujícím osvíceneckém procesu emancipace člověka, emancipace jednotlivce, který hledá, jak své práva hájit i v dnešní době, takže možná budu paradoxně trochu neaktuální, ale já si myslím, že jsme stále v době moderní, ne postmoderní. A aniž bych rozuměl třeba detailům, jak a to se přiznám na rovinu, já třeba Black Lives Matter jako detailně nerozumím ani vlastně. Já sleduji to, ale možná to tady ukazuje, že stále vlastně nevíme, co v našich společnostech se pořádně děje. K té rychlosti změny, já jsem to i na úvod říkal, že neočekávajme, že změna je instantní. Většinou ty nejzásadnější změny jsou plíživé a ne úplně si jich jako jsme schopni i všimnout. Tož je i to nebezpečí, protože ta změna může být i ne směrem k větší emancipaci, ale může být naopak. Co se týče situace v Bělorusku, já souhlasím s tím, že ta zásadní změna již proběhla. To, že v takovém množství běloruská veřejnost je připravena vyjít do ulic, volá po tom, že chce mít nějaká práva, že chce, aby jí stát zaručil důstojnost, je něco, co jsme 26 let neviděli. To se nevytratí. Ty lidé možná za měsíc nemusí být vidět v ulicích v takových množství, ale zůstane ta vůle a snaha prostě hledat cestu ke změně. A naše vlastní zkušenost ve střední Evropě 89. nebyl s prominutím a všechno se změnilo. My bychom se měli říkat, co předcházelo roku 89. Nedávno jsme si připomněli 40. výročí Solidarity, polského odborového hnutí, který bylo masovým otevřením prostoru pro občanskou společnost v tehdy totalitních státech střední Evropy. Vytvoření polsko-československé Solidarity. Prostě kroky, které možná ani ne tak jako viditelně, ale reálně otevíraly prostor pro to, aby ten režim více a více musel nechat lidem prostor pro svobodu, nebo svobodný prostor. Vedlo k tomu, že nakonec ztratil sám vůli v roce 89 odolávat tomu volání lidí, kteří vyšli do ulic. V Bělorusku bohužel zatím stále vidíme, že část režimu, nebo velká část režimu zatím je odhodlána se moci držet za každou cenu. Ale i tam myslím, že budou nastávat situace, kdy příslušníci bezpečnostních služeb přijdou domů a budou se muset bavit se svýma ženama o tom, co dělají. A víme, že třeba mimo hlavní nebo velká města ten dialog probíhá velmi intenzivně. Ty lidi jsou součástí komunity. Prostě ty mladí kluci, kteří jsou povolaní do armády, tak se musí potkávat se svými kamarády vrstevníky a vlastně se jim podívat do tváře a říkat jako, dobře, jak já nějak plním nějakou svoji povinnost, ale ono se to nedá dělat na věky. Takže i ta vůle k tomu vlastně odálávat té změně může tím obrušováním se ztrácet a to je cesta k tomu, jak i vytvořit svobodnější společnost, jak vlastně reálně zahájí ten demokratizační proces. Dám si spíš, že o strukturální změny, jo, kterými se teď ta společnost prochází. A to je mnohem hlubší, mnohem dlouhodobější a mnohem důležitější než třeba krátkodobé akce typu, já nechci teď mluvit konkrétně, ale jakože krátkodobé akce, které se míří na určitý třeba úsek nebo určitou událost, jenom která není tak globální jako ta touha prostě po globální změně obecně celkově té situace v Bělorusku. Tak a máme prostor pro poslední otázku. Jo, tak tady pan kolega. Dobrý den. Valinec, děkuji za vaše odpovědi, za to, že jste tady. A tady zaznělo téma ohledně hnutí v Americe jako Black Lives Matter a podobných. A tady i předtím jsem se dotkl téma ohledně vzdělávání, že je to docela propojená věc a když by vzdělávání bylo
celosvětově, neříkám nějaká jedna země, celosvětově na jiné úrovni, tak lidi pak nemají tu tendenci myslet v těchto těch mezích nějakých. Jo, že je někdo znevýhodňován nebo zvýhodňován a skutečně pak jde válka proti západní civilizaci, když se na to celkově podíváme. Migrace do Evropy v roce 1683, bitva u Vídně, to zastavili, Osmanská říše nastupovala. Teď to probíhá trošku jiný formě, ale když se podíváme, ty lidi už neřeší ty hodnoty, co řeší skutečně ten západní člověk, jako rovnost a tak dále, že prostě nechají všechno na ten populismus a pak už postupně zaniká ta západní civilizace. Když se podíváme, dříve v Americe se dalo říct, že určitá část obyvatelstva dělá více nějakých zločinů, čili dalo se to nějak ovlivnit lepším vzděláváním, lepším zapojováním do té společnosti. Dnes se na to zavírají oči. Tak moje otázka by byla taková. Jo, k té otázce. Co vlastně se chystá udělat celkově Česká republika v Evropě, aby zastavila tyhle ty nepříznivé vlivy a aby kultura, která se vyvíjela během století, aby se zachovala, aby to všechno nezmizelo. Tak to je asi na samostatnou přednášku, ale já bych jenom... Myslím, že společnost je tak složitý organismus, že není žádné zlaté jedno řešení, které všechno spasí. A myslím si, že vzdělání je to jediné, tak to taky není. Já nejsem odborník na tu oblast, ale myslím, že třeba není empiricky podloženo, že s vyšší mírou vzdělání roste míra svobody. Není to nutně tak. Podívejme se i na některých velkých totalitních států současnosti. Co se týče hodnot a jak je bránit, si myslím, že zaprvé je především důležité, abychom my sami v ně věřili, abychom ty obavy z toho složitého světa kolem nás nepřetvářeli do toho, že vlastně my si ty hodnoty zničíme sami. My se to snažíme chránit demokracii tím, že s prominutím se jí zdáme. To je prostě největší blbost asi s prominutím, co můžeme jako udělat. Takže stojíme si za svými hodnotama, buďme sebevědomější v tom měnícím světě, věříme si více, než si věříme možná teď, ale také pojďme připraveni na to, že problémy nevyřešíme tady, ale musíme je vyřešit tam, kde vznikají. No tak ono to je hrozné klišé, opakované, ale třeba otázka solidarity prostě není jenom uvnitř naší společnosti, prostě jako projevovat solidaritu k lidem, kteří dnes demonstrují v Minsku a dalších, v Vitebsku, a dalších městech, v Bělorusku, ale také třeba lidmi, kteří se dnes ráno probudí a musí 60 km provodu, jejich možnost se vzdělávat je nulová a jejich jediná perspektiva je, pokud se na ně složí celá vesnice, odejít do Evropy. No, tak začněme i tím, že třeba jim dáme nějakou perspektivu, dáme jim nějakou pracovní možnost, aby z té své vesnice odcházet nemohli. Proto také je třeba otázka naší humanitární pomoci, naší rozvoje spolupráce. Evropská unie v tomto může udělat hodně a popravdě řečeno i v tuto chvíli, kdy čelíme asi největším ekonomickým problémům za posledních na 20-30 let, já nevím, tady možná paní rektorka bude vidět více, teda, tak vzdát se toho, že bychom měli být solidární i s lidmi, kteří na tom jsou pořád ještě furt hůř než my, je vytvoření prvního impulzu k tomu, aby jsme za pár let řešili ty problémy tady. Tak já bych tímto ještě jednou velice poděkoval paní doktorce Markové, panu doktoru Petříčkovi. Děkuju. Děkuju.